Basketbalový klub Sluneta Ústí nad Labem připravil poslední z řady tří mezinárodních turnajů v řadě. Tentokrát došlo na děti narozené v roce 2002 a mladší, tedy na kategorii U12. Turnaj se zúčastnilo 6 týmů. Kromě domácí Slunety přijeli nadále týmy z Děčína, Varnsdorfu, dvě družstva z Drážďan a děvčata z BK Slovan Ústí nad Labem. Družstva byla na sobotu rozdělena do dvou tříčlenných skupin. Jedna skupina odehrála systém každý s každým svá utkání na hale kolejí Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Druhá skupina pak ve sportcentru Sluneta. Nedělní zápasy o nejvyšší příčky už se hrály ve Slunetě. V zápase o třetí místo se střetli chlapci Slunety s týmem z Děčína. Domácí od samého začátku navázali na velmi povedené výkony ze soboty a konečný téměř 40-bodový rozdíl tak přisoudil bronzové medaile malým pandám z Ústí. O celkové prvenství na turnaji se poprala děvčata z ústeckého Slovanu a němečtí chlapci z týmu Dresden Titans. První poločas byl více než vyrovnaný, ale od počátku druhého poločasu začala na hřišti dominovat děvčata, která se nakonec stala vítězkami celého turnaje. Finální zápas byl těžký, Titans Drážďanám dali zabrat. Za začátku vlastně to byla plichta, nicméně jsme posílili tým, vystřídali jsme pár hráček a dovedli jsme zápas do vítězného konce. Víceméně jsme nepočítali, že vyhrajeme, takže to bylo nás překvapení. Jsme rádi, že jsme se zúčastnili. Jsme moc rádi a myslím si, že to nebyl výborně připravený, takže jak my, tak děti byli nadšený. Ústecké Slovanky vítězstvím završily vynikající sezónu. Sezona byla na to čekávání dobrá naše. Vlastně jsme vyhráli prakticky všechny zápasy, kromě Chomutova, ten nás porazil. A byli jsme druhý v kraji. Byli jsme druhý v kraji, takže sezonu hodnoťme úspěšně.